Neuvěříte, co vám ukážu. Už jste slyšeli o zahajovacím rituálu Birmingham 2022. Je to něco jako olympiáda, ale tentokrát se to koná v Anglii. Děje se to každé 4 roky. Někdo mi poslal video, což mě docela ohromilo. Oni už to ani neschovávají. Oni to nezakrývají. Je to ceremoniál, je to rituál přímo před očima všech lidí. Na začátku, když začaly olympijské hry tímto videem, co se děje v tomto videu, dívejte se, oni letějí skrze vesmír, ukazují Saturn, což samozřejmě je synonym pro Satana. Co zde vidíme? Padání hvězd, padlé hvězdy. Co reprezentuje padlé hvězdy? My vidíme doslova padlé hvězdy. Zde se říká smrt hvězdy. Tyto hvězdy padají k zemi. Bible říká, že třetina hvězd byla svržena na zemi. Lucifer a jeho andělé. Takže zde ona vyjde ven a hledá ten krystal, ty padlé hvězdy, ona to zdvihne a modlí se k tomu. Měli bychom tam mít ještě zvuk. Ona se k tomu modlí a dokonce se říká, že ona šeptá své naděje a sny. Takže ona šeptá své naděje a sny tomuto krystalu, což je padlá hvězda. Takže to bude ještě zajímavější, to jenom je začátek. Podívejte se, všechny národy světa, mnoho těch lidí a národů a jazyků a zástupů se zhromáždili dohromady. Co vám to připomene? Pomyslete na mnoho lidí se zhromáždilo na jednom místě. Vím, že je to těžké vidět, ale když se podíváte do toho kruhu v červeném, co vám to připomíná? Zamyslete se nad tím, podívejte se na to biblickými brýlemi. Mnoho lidí z mnoha národů se zhromáždilo na jednom místě před touto zajímavě vypadající věží. Oni začali písní. Je to Duran Duran, poslechněte si. Toto je událost celé tyto olympijské hry, to je rodinná událost. A co se říká v této písni? Neříkej mi modlitbu pro mě, nech si ji na ráno, které následuje. Na ráno, které následuje? Co ti myslí? Neříkej mi teď modlitbu, ale nech si ji na ráno, které bude následovat. Takže oni nám říkají zajímavá věž. Myslím si, že to je ta zajímavá věž. Oni ať sami řeknou, co to je za věž. Duran Duran nám řekne. Ty slova té písně jsou hodně důležité. Ty bylo napsáno pro rodiny ze světa, z celého světa. Poslouchejte. Nejdůležitější linie, někteří lidé to nazývají jedna noc, ale my to nazýváme ráj. Co to tedy znamená? Nemyšlete na zítřek, myslete jenom na teď. To je to všechno, na čem záleží. Takže někdo to nazývá jednonoční záležitost, někdo to říká, tomu říká ráj. Což je to ráj, nebe? On tedy říká, nemyslete na zítřek, myslete na teď. Vše, na čem záleží, je teď. Nemyslete na svoji věčnou budoucnost, na soud, na věci, které přijdou, na to, že byste měli žít správně a vydržet až do konce, dokud se Kristus nevrátí. Ne, oni říkají, myslete na to, na svoje choutky, co se děje teď, uspokojte své chutě. Tady je vidíte v zákulisí hnedko po výkonu a zde se říká, co říkají o dětech. Pro ně to dělali. Jak to bylo skvělý. A co ty děti tam? Já ani netuším. To bylo ohromující, fantastický. To byl moment, pro který jsme to napsali, že? Ty děti. Takže co ty děti tam? My jsme to napsali pro ty děti. Tu píseň o jednonočním stání. Takže je to píseň. Teď máme další píseň, kterou tam představili. Zpívali píseň o tom, že jednonoční událost je ráj. Takže zde máme další. Poslouchejte slova této písně. Je to báseň na nový světový pořádek, že hudba spojí svět.
Když Bible říká, že všichni musí kleknout před zlatou sochou, když uslyšíte tu hudbu, když uslyšíte, jak zazní ty nástroje, každý se musí pokleknout, to je paralela, to je přirovnání tomu, čemu budou čelit v posledních dnech. Poslechněte si, jak je to, jak emoce jsou hnané do výše, jak oni říkají, buďte spřáteli a mějte se, bavte se, ale to je okultistický ceremoniál. Tyto olympijské, Commonwealth, vždy začínají nějakými rituály, poslouchejte slova. Není způsob, jak s tím bojovat, dáme se dohromady, dneska se spojíme, dnes v noci. Wow, už to máme, už na to přicházíme. Dejte ruce do vzduchu, říká. On říká, nemůžeme s tím bojovat, není způsob, jak s tím bojovat, ale společně se spojíme, dneska se v noci se spojíme. Svět se spojí, nezapomeňte na toto video, toto sdílejte, toto video, probuďte lidi, církev se musí probudit, toto není sranda, to nejsou hry, my žijeme v posledních dnech, oni nám otevřeně říkají satanské rituály, oslavují Babylon. Já to neříkám, oni sami vám to říkají při tom rituálu, že to je Babylon, že to je věž Babel, oni vám to řeknou sami. Podívejte se, jak to vypadá, jo? Díváme se na věž, kde se píše dnes v noci spojení. Všichni národy světa se spojili dohromady před touto věží. Podívejte se na spodek té věže, že je to zlatá kráva. Vidíte tam tu zlatou krávu? To je Bál. Já vám říkám, oni neschovávají skutečnost, že se spojují LGBT agenda. Všechno to tam bylo. Zde jsou slova té písně. Není tam hodně toho, ale furt se to opakuje. Opakování, víte, to je hypnóza. Opakování hypnotizuje svět. A tím svět uvěří a akceptuje to, ale říkají, hej now, pokud jsi dítě světa, my nejsme děti světa, my jsme děti světla. Když jsi dítě světa, narozen, aby si stavěl mosty a strhl zdi. Takže Bůh nám dal jasný zdi a hranice, zákony, které musíme dodržovat a nesmíme je porušovat, jinak se zraníme. Zrovna jako na dálnici jsou svodidla, my nemůžeme jet mimo svodidla. To vás chrání před tím, než abyste nespadli ze srázu nebo neprojeli do protisměru. Ale zde se říkají, že oni strhnou zdi. Díváme se, jak končí starý pořádek, protože oni chtějí nový světový pořádek. Oni si myslí, uděláme cestu písní a překročíme všechny hranice, tím spojíme jeden celý svět. A pak říkají na, spojte se na, dnes v noci. Jaký rozdíl bude, když uvidíme budoucnost, jak se vrací, uvidíme to ze vzdálenosti. Takže děti světa, vidíte, co nám říká Bible v Lukáši 16:8 a Pán nařídil nepoctivému služebníkovi, protože si udělal dobře a chytře, tak pro děti světa jejich generaci budou chytřejší než děti světla. Takže děti světa jsou ztraceni a tato píseň oslavuje všechny národy světa, kteří se spojí, my jsme děti světa a my chceme strhnout hranice. My nechceme starý světový pořádek, my chceme nový světový pořádek. Podívejte, oni nám toto zpívají. My se nacházíme v proroctví. Až vejdeš do země, kterou ti Hospodin tvůj Bůh dává, neuč se jednat podle ohavných způsobů o něch národů. Vidíte, oni my se díváme na toto v televizi a účastníme se těchto rituálů, oni nás ukazují, jak se máme radovat a spojovat a jsme baveni tímto pohanským rituálem. Oni nás baví, ale Bůh nám říká, nedělejte to. Pak se pokračuje. Protože každý, kdo páchá něco takového, je pro Boha ohavný. Právě kvůli takovýmto ohavnostem je Bůh před tebou vyhání. Buď celé oddán Bohu svému. A zjevení nám říká, že blázniví, nevěrní, modláři a všichni lháři budou mít svůj díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou. Což je druhá smrt. Takže modláři, ukážu vám modlářství. Otevřené modlářství, znovu zjevení 22.15.
psi čarodějové, proč tam jsou v tom zjevení? Myslíme si, jo, modlářství, to je něco, jako co bylo dřív, to je stará móda, to byli primitivní lidé, uctívali nějaké kameny. Ne, tohle je kniha zjevení. My žijeme jako ve dnech Noého, ano. Ukážu vám přímo modlářství. Zde oni, to je jediná písnička, která jediné slova, které svítily na této věže, že není způsob, jak s tím bojovat. Vítejte společně spojení. Dneska v noci spojení. Podívejte na všechny ty lidi. To jsou lidé světa, spojení, plameny. Podívejte se na to. Tak nevidíte tu podobnost? Dokonce i architektura, to je přesná replika. Oni přesně vědí, co dělají. Neříkám to já, to říkají oni sami. Oni vám to řeknou, co to je, že to je věž Bábel. Že všechny národy světa se spojily dnes v noci před věží Bábel. Přečteme si z Genesis, co to je Bábel. A Pán se stoupil a viděl to město a tu věž. Lidé byli spojeni. Byli jednoho jazyka. A to je jenom začátek jejich díla. A nic jim už nezabrání vykonat to, co si předsevzali, protože všichni lidé světa mají brilliantní mysli a můžou komunikovat skrze internet přes celý svět a není nic, co bychom mohli dělat. Spojíte nejlepší lidi ze světa, jak špatné věci můžou dělat, jak ovládat svět, manipulovat lidské mysli. A oni zanechali to město, chtěli vystavět a proto to jméno se jmenuje Bábel. Jako Babylon, věž, Bábel, to není dobrá věc. Oni postavili tu věc a rozlobili Boha. A on zničil tu věž a zmátli jim jazyky, aby si nemohli rozumět. Podívejte se na to, dnes spojení. A všechny národy jsou před tím. Zde vidíme obrázek jednoho, co tam účinkoval. To je jeho fotka. On má tam LGBT agendu, je oblečen jako balerína. A obrázek, který jsem našel z jeho letáčku, já vím, BAB, co to znamená BAB. Můžu si představit, co to může znamenat. Myslím si, že to je trošku ironie, že tam se říká BAB, jako Babylon nebo Bábel a pod ním je zlatá kráva. Vidíte ji v kroužku, přímo pod tím. Tento komediant, který je součást LGBT životního stylu, my se musíme spojit, ano, podle nich všichni se spojují. Teď poslouchejte, co oni sami říkají. Ten pořadatel říká, že to je věž Bábel. On sám to řekne, poslouchejte ho. To je věž Bábel, teda věž Birminghamu. Slyšeli jste to? Poslechneme si to znova. Vidíte, dostaneme se zpátky. Toto je špička věži, birminghamská věž Bábel, ne Birmingham. Slyšeli jste to? Oni to říkají, věž Bábel, dnes spojení, všechny národy světa, oslavujeme tu věc, každý den, každý tancuje, mají skvělý čas, poslouchejte muziku, to je biblické, my se vracíme přímo do biblických časů, když zní muzika a když zazní nástroje hudební, poklekněte před zlatou sochou, jako to bylo dávno v Bibli zapsané, to je věž Bábel, oni to už neskrývají, přímo před jejich tvářemi. Ďábelské rohy ukazují, podívejte se na to, jak kamera tam krouží kolem nich a oni se dívají za červeným světlem a ukazují rohy. Toto se můžete na to dívat. Lidi, neúčastněte se toho, to je vystavování se temnotě. Mě toto nebaví, takováhle zábava. Ale my se musíme oddělit od tohoto světa. Bůh nám říká, nedávejte špatné věci před sebe. Podívejte se na tohle. Co tady vidíme? Vidíme zlatou krávu, což je Bál, a lidé se k tomu modlí. Dvě ženy se modlí a další žena sedí na tom zvířeti. Sedí tam žena. Nevidíte ji? Jedna žena sedí nahoře. Vidíte ty barvy, které jsou ukazovány, ta světla, které svítí z té šelmy? Co to je za barvu? Já jsem použil program, aby mě sám určil jména těch barev.
Já jsem nepoužil svoji představivost a nevkládám vám zde vím plody své mysli. Toto mi řekl program, který rozpoznal barvy, Photoshop. Takže jak vidíte, ona je nasvícena světlama ze spoda té šelmy. Ona měla na sobě bílé šaty, ale byla nasvícena purpurem a šarlatem. A před nimi je skupina lidí, kteří se jsou ohromeni. Co říkají zjevení Janovo? A ta žena byla oblečena purpurem a šarlatem, pokryta zlatem a v ruce měla zlatý kalich plný ohavností a nečistoty svého smilstva. A na čele měla napsané jméno Veliký Babylon. Toto je Babylon, to je věž Babel, ano. To je zjevení. Zjevení mluví o budoucnosti, to mluví o teď, o současné době a zmiňuje se Babylon. Zde vidíme arénu, kde je věž Babel a je tam žena, která je oblečena v purpuru a šarlatu. Nepřipomíná vám to něco? Já si to nevymýšlím, to je přímo před vámi. Stalo se to teď v červnu nebo v červenci. Na čele měla napsáno tajemství, matka nevěstek a ohavností. A viděl jsem ženu opitou krví svatých a když jsem to uviděl, byl jsem ohromen. Strnul jsem v naprostém úžasu. Takže Jan řekl, tomu neuvěříte, on byl naprosto ohromen. To je přesně to, co my tady vidíme. V této aréně plné tisíců lidí jsou ohromeni ženou, která sedí na tom zvířeti a oblečená do šarlatu a purpuru. A lidé doslova klečí bálem, před bálem. Oni tam sedí v nejnižší pozici, v lotusové pozici a uctívají bála přímo před lidma. Jako bál brečí krev a znova ta žena našel mě. Mě to prostě ohromuje, že se to dostalo do tohohle bodu, přímo před vaši tváří, v televizi vám to pouští. Lidé nečtou Bibli. Já jsem vděčný za to, co mi píšete pod tímto videem. Všiml jsem si nějaké věci a lidé to poznali. Jsem rád, že lidé to poznají. Podívejte se, další klip, další ukázka. Lidé zvedají své ruce a doslova už klekají. Zvedají ruce a klekají před tím a klaní se. 380 lidí se tam klaní. Sdílejte tohle video, ať to vidějí. My žijeme ve zjevení. O tom to je. My žijeme v posledních dnech. Musíme to dostat na pravou míru. Musíme žít, jako kdyby se Ježíš měl vrátit zítra. Musíme šířit dobrou zprávu, evangelium, svoje svědectví. Musíme ukazovat na to, co je špatné a co je temnota. Toto je vlajka Birminghamu. Shodou náhod vlajka Birminghamu má v sobě hlavu zlaté krávy. Doslova, je to zlatá kráva, to je bál. Zde máme komentáře pod mým videem, je to dost malý, ale lidé říkají bál, klekání před bálem, prostě ty komentáři, lidé to poznali. Každý komentář na to ukazuje, že to je uctívání bála, že o tom není žádný pochyb. Jeremiáš 5:22. Tohle je pro nás vodítko. Neměli byste se přede mnou chvět? Lidé se tím baví, co se nám tím snaží říct, že sloužíte divným bohům. Ani se tím nebavte, touto špatností, nám říká Bůh. A sloužit bohům ve vaší zemi. My to ukazujeme. Blázniví lidé bez pochopení. Někteří lidé, kteří se na to dívají, tak naprosto netuší, co tam vidí. Oni to nevidí. Co to zaznamená? Co to znamená? Lidé nemají oči k vidění. Bez pochopení mají oči a nevidí. Oni to nevidí, mají uši a neslyší to. Nebojte se mě, říká Pán. Nebudete se třást v mé přítomnosti, ale tyto lidé odporovali a mají odporující srdce, rebelovské srdce. Ne. Oni říkají, nebudete nám říkat, co máme dělat, já budu následovat své srdce, budu porušovat veškeré zákony, jako říká Disney. Znova a znova máme národ plných rebelných lidí.
A oni jsou v revoltě. Takže to jsme my. Uši k slyšení a oči k vidění, ale obě jsou to dary od Boha. Bůh nám dává rozlišení. Vy musíte mít rozlišení. 400 lidí je nemá. Je má. Ty to byly v komentáři, ale někteří je nemají. A proto oni to zveřejňují, jako by se nic nedělo. Ale my to musíme šířit, tohle video, a ukazovat lidem, co je pravda, kde je pravda. A že to je opravdu to, co to znamená. My jsme rodina spolu dohromady a my se snažíme probrat svět, jako v Efeským 5, 8 a 16. Kdysi jste byli tmou, ale teď jste v Pánu světlem. Žijte jako děti světla, ne jako, vidíte, jako nejsme děti světa, my jsme děti světla. Protože ovoce světla spočívá vždy v dobrotě, spravedlnosti a pravdě. Rozlišujte, co se líbí Pánu a neúčastněte se neplodných skutků tmy, ale raději je odhalujte. To je to, co teďka děláme. My tam nejdeme a nebavíme se tímto bálem, tímto uctíváním, touto věží a každý říká, jo, jsme spojení dnes v noci. Ne, my to odhalíme. Protože je hanba o tom jen mluvit. Všechno, co je vystaveno světlu, však vychází najevo a všechno, co vychází najevo, se stává jasným. Proto se říká, toto je vzkaz světu. Probuď se, kdo spíš. Vstaň z mrtvých a zazáří ti Kristus. My musíme probudit ty lidi, musíme i sami sebe probudit. Nemusíme se chovat jako hlupáci, ale jako moudří lidé, využívat svěřený čas. Protože doba je zlá, nežijte v nevědomosti, protože doba je zlá. Podívejte lidi, toto je... My jsme... Strážci na zdi, my musíme zatroubit na polnici, když vidíme, že nepřítel přichází, musíme je vystavit, odhalit, vystavit na světlo. Já si to nevymýšlím, ale ta žena byla oblečena do purpuru a šarlatu, všechny tam národy byly shromážděni touto emocionální muzikou, klekali před tou sochou, když slyšeli muziku, to je přesně, když slyšeli ty nástroje, to je přesně, jak to je popsáno v Biblii, klekněte před obrazem, když uslyšíte muziku, muzika spojí svět a my to vidíme. My nechceme starý pořádek, my chceme nový pořádek, oni to všechno říkají. Pokud vám tohle neodevřelo oči, pokud je vám to nějaká novinka, řekněte nám to do komentářů, vaše myšlenky, sdílejte to s lidma. A milujeme vás lidi a příště zase něco pustíme na LED.